nebo že tady byla dlouhá pauza na tomhle channelu a ona zase bude. Pokud si o tom chcete dozvědět víc, máte tady proklik na video, které jsem vydával na hlavním kanále, kde se dozvíte víc. Ale než upadnu na tu dobu, kterou popisuju ve svém videu v zapomnění, rád bych vydal ještě jedno video, které mi už dlouho leželo v hlavě a tak nějak jsem uvažoval, jestli ho natočit klasickým způsobem jen s mikrofonem nebo takhle na kameru, a nakonec jsem se rozhodl, že takto. Proč my Češi tak milujeme překlad Harryho Pottera? Proč si na něj nechceme dát šáhnout? Proč ho považujeme za tak nádherný? Já myslím, že vím. V žádném případě se nesnažím v tomhle videu vás donutit, abyste si mysleli, že ten nebo ten překlad je lepší. Není to mým cílem, jenom se vám pokusím vysvětlit, proč nám Čechům přijde naše verze tak dobrá a proč si na ní nenecháváme šáhnout a upřímně si myslím, že naše verze opravdu tak dobrá je. Na začátek bych chtěl ještě říct jednu věc, což je častý omyl nebo častý způsob hádání se v komentářích, že se místo slova překlad v tomto používá dubbing. Což je ještě další věc. Prosím, rozlišujte to správně, protože pokud se bavíme o dabingu, jde pouze o hlasy postav. V tomto případě nejde o překlad, ale o hlasy postav. Takže když řeknete, že česká verze má lepší dabing a slovenská horší nebo opačně, tak mluvíte o tom, jaké hlasy vycházejí z úst těch postaviček v té dané jazykové verzi. Nikoliv o tom, co říkají. Nebo samozřejmě dá se to tak brát, dá se to brát dokupy, ale jelikož to vychází z knihy, tak dubbing a texty ve filmovém zpracování vychází z překladu. S tím pádem není úplně dobré říkat, že dubbing je lepší ten nebo ten. To je daleko více diskutabilní a je to zase úplně něco jiného, než o čem tady budu mluvit já. Já totiž tady budu mluvit čistě o tom, jak byl Harry Potter přeložen. A musím říct, a možná by si to spousta slovenských diváků třeba teď mohla uvědomit, že první díl Harryho Pottera byl překládán dost podobně. Respektive nemyslím tím, že by ty verze jazykové byly úplně totožné. Samozřejmě spousta jmen zůstala ve slovenštině nepřeložených, zatímco u nás dostala české pojmenování a podobně. Nicméně jdou tam vidět podobné systémy, kterými byly tvořeny některé překlady. Dost krásně to jde vidět například u kolejí. V českém překladu ve spoustě případech se totiž autoři snažili nějakým způsobem, než doslova použít nějaký název toho předmětu, vymyslet mu název, jak se říká, doufám, že to použiju správně, pejorativní, že prostě ten jeho název má vlastně vyznačovat vlastnosti třeba toho předmětu nebo něčeho. V tom třeba Slováci dost hezky uspěli podle mě u kolejí, spousta lidí si možná z nich dělá legraci, ale například slovenská verze u nás Nebelvíru, což je vlastně, dá se říct, doslovný překlad jména Gryffindor, protože Gryffin je prostě nebeský lev, napůl orel, napůl lev, tak je to český Nebelvír. Tak Slováci to udělali trošku jinak a docela hezkým způsobem. Vzali vlastně to, co Moudrý klobouk nebo i některé další postavy říkají, že Nebelvír, nebo tedy Chrabromil, je kolej, která se vyznačuje studenty a absolventy, kteří byli chrabří, byli odvážní, byli ochotní položit život. A vyznačuje to tenhle slovenský název. Dost hezky, nemyslíte? Tohle je ale to, od čeho si myslím, že se na Slovensku čím dál více, jak se šlo po jednotlivých dílech, upouštělo. A možná už i v tom prvním díle, nemůžu to říct úplně stoprocentně, reálně jsem filmy ve slovenštině viděl jenom 3 a četl jsem jen asi polovinu prvního dílu Harryho Pottera právě kvůli tomuto videu, abych mohl být aspoň trochu objektivní. Zatímco česká verze tuhletu laťku udržela celou dobu. Dám vám do popisku odkaz na neoficiální sice, ale česko-slovensko-anglický slovník Harryho Pottera. Zkuste si tak náhodně vyhledávat anglické pojmy a srovnávejte je s českými a slovenskými. Téměř všechno bude mít v češtině nějaký název. A i to je ten důvod, proč my ten překlad tak milujeme. Já se zase vrátím na začátek, bohužel na tohle video opět nemám scénář, ale je to prostě to, co chci nějakým způsobem vyjádřit a už další dobu jsem si ty myšlenky v hlavě skládal, tak snad to bude dobře pochopitelné. Musíme si uvědomit také jednu další věc a to je to, že když se vytvářel překlad pro první, možná se vytvářel zaraz s druhým dílem, netuším, nepamatuju si to, dílem Harryho Pottera, tak to byla pohádka. Reálně ten příběh v žádném případě nenaznačoval nic takového, že se bude upírat do temnoty, která na konci celý ten kouzelnický svět pohltila, než to dopadlo dobře. Na začátku to byl prostě příběh malého chlapce, který chodí do kouzelnické školy, učí se mávat hůlkou a pronášet zaklínadla a někde na pozadí se děje něco nehezkého a zlého, které prostě vyvrcholí v podstatě ve dvou kapitolách. Takový ten typický pohádkový příběh. A jakým způsobem dětem, které budou číst tuhle zahraniční literaturu, přiblížit to,
aby si to užili, aby jim prostě ten příběh dával smysl, aby neměli pocit, že čtou něco nesrozumitelného. Jak to uděláte? Vytvoříte jim ten svět v češtině. To je přesně to, proč český překlad je tak oblíbený, proč ho tak milujeme. Protože v podstatě všechno má svůj název. V podstatě všechno dává smysl to, jak je to přeloženo, když potom budete pátrat. Neříkám, že 100% věcí, ale já v tomhletom ohledu rád používám slovo fanfarpál, které také je často ze slovenské strany kritizováno a bráno s posměchem. Přitom je to ale naprosto geniální a přesný překlad oproti původnímu názvu Quidditch. Quidditch totiž je novotvar. To slovo bez paní Rowlingové nemělo žádný význam a v podstatě neexistovalo. Nebo možná se pletu, ale já jsem se to snažil dohledat na internetu a nenašel jsem nikde, že by se to slovo někde v minulosti dřív používalo. Možná mám jen špatné zdroje, ale nenašel jsem žádný původní význam toho slova. Stejně tak, jako neexistuje v češtině pojem fanfarpál a byl vytvořen přímo pro tento sport. Zatímco slovenština použila spojení slova metla, tedy koště v našem případě, u nás se používá i slovo metla, ale chápeme se, a bal. Tedy vytvořili název metlobal, který už od začátku evokuje, že to je sport. Reálně ale, když se zamyslíte na situace, ve kterých byl fanfarpál poprvé zmíněn, zkusím si ji schválně najít. A co je ten fanfarpál? To je náš sport, kouzelnický sport. Je jako fotbal v mudlovském světě. Když se tím zamyslíte, reálně by chlapec, který žil v mudlovském světě, zná fotbal, zná basketbal, zná volejbal, by nedokázal odhadnout, že jde o sport? Už jenom z názvu, když to je metlobal? Takovýchto myšlenek je totiž v tom překladu strašně mnoho. I třeba název Viteál zní rozhodně daleko přirozeněji než Horcrux, nebo Horcrux, já nevím, jak se to slovensky čte, to nevím. Ale vím, že je to ponechané podle originálu. Z toho názvu Viteál úplně číší to slovo život. Já vím, že tam jde o rozdělení duše, ale opět chápete, kam tím autoři a já míří. Těžko se to vysvětluje té druhé straně, té slovenské straně, která prostě ten překlad má jinak udělaný. Až na pár men, pár pojmů a názvů a kromě toho, že občas je zmíněno, že se nacházíte v Anglii, tak ta knížka vám v podstatě nikde nedává na odiv to, že je zahraniční literaturou. Zatímco právě v té slovenské verzi, kterou tady pořád používám jako takový obraz, ale ne s tím, že bych ji chtěl hejtovat nebo že bych ji chtěl urážet, máte spoustu věcí, které jsou zachovány v originále. A já netvrdím, že tím, že náš překlad je udělaný tímto stylem, že je uvěřitelnější, že je prostě za každou cenu lepší. Já jsem chtěl jenom ukázat, proč si my na něj nechceme dát šáhnout, proč ho máme rádi, proč je považován za tak kvalitní a proč tak reálně kvalitní je. Protože páni, pokud se nemýlím a doufám, že jim neskomu jméno, páni Metkové, totiž při vytváření toho překladu, reálně téměř každou věc, která byla vytvořena v Harry Potterovi jako novotvar, vzali a ten novotvar vytvořili také. Zamýšleli se nad tím, aby ty postavy nebo příšery nebo cokoliv mělo ten název takový, aby to vyzařovalo ty jejich schopnosti nebo cokoliv jiného. Viz třeba mozkomor, protože anglicky sloveso dement znamená něco jako poškozovat, něco ztrácet na kvalitě, něco v tomto smyslu, doufám, zase nechtěl bych, abych se tady vyjádřil úplně nepřesně. Zatímco ve slovenštině tenhle výraz, ta první část toho jména podle mě úplně nemá. Ano, dá se říct, že z vás dementor udělá opravdu dementa, protože vám vysaje duši a vy budete chodit jako tělo bez duše, ale zase je podle mě daleko přesnější ten výraz mozkomor. Je to, co se vám stane, je prostě mor pro mozek. Váš mozek pomaličku přichází o informace. Nebo lépe řečeno o vzpomínky a o dobrý pocit a máte pocit, že celý váš svět se hroutí. A v tom si myslím, že ten výraz mozkomor, tedy mor pro mozek, je daleko přesnější než slovenský dementor, kde prostě samozřejmě zůstalo jenom zachování toho původního názvu a tím pádem i významu toho původního slova. Ale pokud nevíte ten původní význam angličtiny, tak vám to v té slovenštině podle mě nedojde. Abych to shrnul do jedné věty, pokud někdo z vás nepochopil moji myšlenku. Myslím si totiž, že autoři českého překladu dokázali celý svět Harryho Pottera a všechno, co bylo v knihách napsané, přetvořit tak, že to působí opravdu přirozeně v českém jazyce. Že nemáte pocit, že sledujete nebo že čtete knihu, kterou nenapsal někdo v Česku. A já za normálních okolností nejsem moc rád, když se překládá všechno. Ale zrovna v případě světa kouzel, kde většina těch věcí jsou prostě vytvořená a vymyšlená autorkou,
tak vůbec není špatné a podle mě to byla jedině správná volba, že se ty slova adaptovaly na ten daný jazyk a nezůstala stejná, jaká byla původně. Navíc v 99% si myslím, že jsou české překlady fakt dobré a trefné. Určitě bych našel něco, co já nepovažuji za úplně správný a vhodný překlad a rozhodně mi to můžete napsat do komentářů i vy, pokud něco takového máte, co vám se třeba jako česká verze nelíbí, byť třeba jinak ji máte rádi. Já si teď fakt nemůžu vzpomenout, ale určitě bych nějaké takovéto slovo nebo nějaký překlad našel. Ať už se to týká třeba i jmén, protože zrovna v češtině má dost přeloženo i jenom jména postav, které by vlastně ten překlad mít nemuseli. A častokrát je to i tak, že je to jméno postavy, která se tam mihne jednou, vy třeba zpátečník Záviš. Reálně vůbec netuším, jak se tahle postava jmenuje v angličtině. A nemám ani potřebu potom pátrat, je zmíněna snad dvakrát za celý příběh pátého dílu. Ale stejně má české jméno. To je to, proč si myslím, že náš český překlad my Češi máme tak rádi a proč neradi posloucháme od slovenské strany, že stojí za hovno. Jak jsem říkal na začátku, mým cílem nebylo vám tady se pokusit vysvětlit, že vaše verze je horší, že naše verze je skvělá, že byste měli mít do dneška rádi jenom tuhle. Ne, jen jsem vám chtěl vysvětlit, proč si já myslím, že ji máme tak rádi. Proč si já myslím, že je tak kvalitní, tak dobrá a tak zajímavá. A proč bych vám doporučil si ji třeba přečíst a zkusit ji pochopit, proč ty překlady jsou tímto stylem udělané a nezůstaly při tom původním nepřeloženém textu a ponechání v původních tvarech. To bude ode mě asi všechno, jak říkám, nechci si tady hrát na nějakého odborníka a ani to o sobě netvrdím, nejsem žádný jazykovědec, nejsem ani prostě, nejsem odborník na nic vlastně ve svém životě. Ale už delší dobu jsem chtěl vydat takovéto video a pokud s ním budete nebo nebudete souhlasit, je naprosto v pořádku. Já budu rád za jakoukoliv diskuzi dole v komentářích. Teď už se s vámi tady za kanál Cage Dragon loučím. Pokud se podíváte na to video, které jsem vám zmiňoval v úvodu, tak zjistíte, jaký je plán tady s tímto i s mým hlavním kanálem a co teďka budu v nejbližší době dělat. Musíte mít strach. Nekončíme, tenhle kanál neumře, já ho umřít nechci nechat, jen prostě potřebuje i tento, i můj hlavní kanál teď z jistých důvodů na nějakou dobu pauzu, takže se asi pravděpodobně nějakou dobu neuvidíme, ale když se uvidíme, tak budu velice rád, pokud to bude u nějaké další Potrovy hodinky, magické sedmičky, nebo třeba takovéhoto podobného videa, nebo to bude zase třeba nějaká hra. Zatím se mějte, co vám víc popřát, než teď hezké léto, ať je teplo, ať si užijete, pokud máte prázdniny. A pokud máte dovolenou, tak samozřejmě taky.